promluví přes video. Balíky na Ukrajinu odesílá ode dneška Česká pošta zdarma. Chce tak podpořit všichni lidi, kteří se snaží pomoci Ukrajincům. Bezplatně mohou lidé poslat až 5 zásilek na jednou. Každá přitom může vážit až 30 kg. Ode dneška mají všichni lidé nárok na jeden bezplatný PCR test měsíčně. Vláda testování hrazené ze zdravotního pojištění nezrušila, hlavně z preventivních důvodů. Negativními testy se navíc lidé musí do 13. března prokazovat při vstupu do nemocnic anebo domů pro seniory. Před 30 lety 29. února až 1. března 1992